Vyrob si své vlastní originální samolepky. Vystřihni obrázek z časopisu, jedno zatočení, nebo se vyfoť s kamarády. Jedno zatočení a tvá samolepka je na světě. Výměna kazety je snadná a rychlá. A teď novinka. Magnetická cela. Použij libovolný obrázek nebo fotku a jedním otočením máš svůj vlastní magnet. Magnetickou náplň můžeš dát do každé cely. Udělej si spoustu magnetů. Cela. Tvoje vlastní originální samolepky a magnety.